pátek 27. března se v Chrastavském kině uskutečnila premiéra představení Možná přijde i Shakespeare, který se cvičil divadelní spolek Chrastava. Amatérští herci, kteří divadlo nacvičovali asi 4 měsíce, jsou rozděleni na skupinu mladších a starších. Scházejí se každý týden ve společenském klubu nebo v kině v Chrastavě. Celý tento spolek založila a vede herečka z divadla Františka Xavera Šaldy Jana Hejret Vojtková. První představení divadelního spolku bylo Kytice. Udělali jsme takovou koláž pana Erbena, svatební košile a zlatý kolovrat. Ale tentokrát si Chrastavský divadelní spolek připravil představení, ve které mohli diváci shlédnout nejznámější Shakespeareovy hry. Mladí herci představí takový výběr z Roma a Julie a staří herci v uvozovkách, tedy nechci nikoho urazit, ale dospěláci budou hrát Shakespeara napříč těma představeníma, takže tam budou z inscenace Jak se vám líbí, nebo Konec dobrý, všechno dobré, z Hamleta, a bude to takový výběr prostě toho, co Shakespeare napsal. Všichni herci, kteří divadlo secvičují, se scházejí většinou večer nebo odpoledne po práci a škole. Líbí se mi prostě ta zábava, která je tady mezi lidma, je tady skvělý kolektiv a to je asi to, čeho si cením nejvíc. Mě baví hrát a chci, až budu velká, být herečka. A co hrajete v tomto představení za roli? Hraju dvě role, mám tam dva výstupy, v jedné hraju Silvia, ve druhém hraju Šaška. Jaká je vaše vysněná role? No tak já si myslím, že každý chce hrát Juli, že jo, to se tady povedlo holkám a mě ne. Celkový výtěžek z dobrovolného vstupného byl věnován nadaci Liberecká naděje pro děti z onkologie. Viktorie Růžičková a Johana Kabešová, Dětská televize Liberec.